pane Bohu. To je hodně dolný, ty vole. Musím ale dostat do kampu. A jak když já mám nápad, vole, nemáš doma telefon se sluchátkem, že bys ho utrh, vole. Mluvíš? Kámo, to je strašidelné, já se ho bojím. Že jo, ty vole, pojď mi teď vyleze z monitoru, ty vole, zabije mě. To je kopírka, vole. No, tak až taková ta jehličková, ty vole. No ne, asi. Řáhol. Vole jsem řáhol, tak. Kámo, víš, co napsal? Co napsal? A nebo že bych třeba napsal Ševestovi, jestli mi nepůjčí sluchátko, ne? To je čurá. Bych ho poslal do píči. Máš hulení z mrde? Nemáš, ty pič. Nemám hulení. Nemám hulení, jsem hulení. To mu ver. Tomu verím, víš proč jo? Lež, zase takový hustý skřeky. Tako. Se dívá na hobita a pouští nám to určitě, kámo. Už se to stahuje stokrát. A víš, co by řekl idiot? A ty nás slyšíš, nebo ne? Jsem všechno kysně. Já to slyším jako pírku. Přesně tak, přesně tak, 15 kubů. Prý globální problém. My se slyšíme, ale. Krysy, slyšíme se dobře? No jasně, ty vole. Uděláme interview? Ano. Interview? Slyšíme se? Ano. Uděláme DJ Creed Questions. Aha. Jak si že mi ty rakety zastáhli, když jsem dělal takovou cikci, tak a měl jsem rychlý. Teď do toho mlátíš, mluv! No, trká do toho péra, ne? Fabulous. Fabulous, dva tikety a čau čau. Čau, fabulous. Kámo, a proč jenom slyším? No? Mluv! To dáš, ty vole, odsucej to celý. Ty vole, ta kočka, jak jsi tam dával to kat, ne? Ochu, to je dobrý. Ta kámo, super kočka zpomalená. Proč slyším jenom, jak s tím klepe, nebo do toho bouchá, vole, ale jeho hlas no. Vůbec. No, no, slyším tě! Já ne, no, neslyším. Jáho. Jsi nějaký, vole, mystik, ne, ty píčo? Je to nahraný, tak si to pak pustíš, vole. No, teď... Kakáš, nebo já nevím, co děláš, vole. Vyzývá duchy. Už to má kopírku. To byl beat, vole. Už zase, to nás mluví kopírka. Čurák. Já umřu jednou. Ale dnes to nebude. Ajde, ta prýkru. Jesarská křižová. Losky a Saros.
Hej, Creedy, a co jsi s tím dělal? Jsem si to strkal do prdele. Napiš nám, chlapče. Pochlup se. To píči, no proto. Zase v těch flankrech, ne? Rakovina. On s tím nic nedělal, chudák, ty vole, samo od sebe, vole. Hele, já mám nápad, tak to dej babyho tátovi. On ti to spraví. Tak to jsem idiot, já jsem za jeho podvodu, ne sám od sebe, prostě. Hele, Creedy, máš to v růžový díře? Ty vole, kdyby to měl zelený, ne? To bylo hustý. To by byl fail, to by nás neslyšel. To ne, no. To je úplný čudák, si napsal, ne? Jo jo, a ještě je vlhká, vole. Jo, tak to je frajer, ještě větší. Čuk čuk, vole. On je hudce jak svině, kámo. Co, začínal se bát, ty vole. Kutés mě dostal, lol, 11. level. Kutý. Jo, ale to je dál horší, kámo. Ježiši, to jsou zvuky už fakt jak z vesmíru. A to se kopírka. Ty to dáváš, brácho. Oh! To je vůl. To píše, ty vole. Dává beaty. Hele, počkej, tak ale ty vole, to je nějaký divný, vole, když do toho ťuká, toto přenáší. A hlas mu to nepřenese. To bylo vůbec. Kopírka, vole. Já ještě já teda kopírku teď neslyším. Prý zkus do toho zařvat a babička mě pobodá. Lol, no. Babička vezme nůž, říká aaaaaa, rozbodá. To je jak u holiče, kámo. Dolce Gusto, ne? Mě dostalo mě Dolce Gusto, ne? Tak já ti udělá kafe, vole. To bych chtěl, no. To nám směje, no. Je když někdo řeže dobře dřevo, vole. Ale jo, hele, takhle bys jsi mohl přihlásit do filmu a dělat tam prvky hororový. Čo, ale nějakýho toho zvukaře? No, zvukaře bych mohl dělat. Ale morzovku neumím, kámo, tak. Už jsem si ho mutnul, kámo, protože už je bolí hlava. Já se ho unmutnu, co kdyby to šlo. Mě to tím baví, mě tady dodává atmosféru tím stíhačkám. Ty píčo. Dolce Gusto mě zase dostal. Tady dobrý, máš 4500 za 5 stíhačkou, kurva. Zárostou ty kvíle.
To jo, no. Mikrofon jsem sjedl, vole. Creede, udělej nějaký beatbox. Už na to sere. Jo. Ne, jde dělat beatbox, je hodnej. Jo. Moc hodnej kluk. Takový dubstepy, ty vole. Stay by. One step, two step back. Nobody you. One step, go and two steps back. Do. No jasně, zase do mě něco strčilo, jo? George Goodson. Chrissy? No. Mám pro tebe hitovku. Tak to. Uver. To se podívám. Teče mu slza po bradavce. Cože? Že mu teče slza po bradavce. Lol. Blbe. Mhm. Hitovka, jo. Aha. Jo. Creed se nevzdává, vole. Ty poslechnu. No jo, ty hitovka. Uver. Jo, díky, že taky bomboj za dva, za dvě koruny. Za tři koruny. Jak jednoduché. A zase Dolce Gusto, že? Oh my god, Dolce Gusto. Tak jsme bombonu čtyři. Máš tam Creeda, hraje taky. Počkej. Tu písničku to zastavím. A počkej, až budeš tady jednou v opráskách, tak ji tam budu mít mezi svýma písničkama. Já si dělám rada. OK. Tak já píčeš. Teď ti pak postříkám hlavu. Tak to jo. Udělám ti trvalou. Trvalou. Je tady krýdeška, jo? No jo, Creed je tady, tyjo. To je štěstí, máš lepší stíhačku, kámo. Máš přece jenom super Horneta. Ten je super, já mám jenom Suchojel. Je velice suchý. Suchojan. Co jsem zabil? Proč já vždycky vlastně mám s těma ruskými stíhačkama? Pore 7-7 třeba, nebo 10-10. A s těma druhýma mám třeba 40-2. Pipičo. Aha. Cože? To snad ne? Vždyť se vybuchnu. Proč to ty to vlastně voláš? Přišipky, jo? Přesto.